Tak snad konečně se povede zvítězit, co myslíš? Esuba vypadá trochu zlomeně. Bohužel pro nás a pro naše pohledy, kteří se musíme dívat na to, jak oni hrajou, tak to prostě není to, co jsme očekávali. Já rád říkám, že v té hře je hodně důležitá psychika, na kterou se moc lidí jako takhle nedívá vnitř, takže záleží strašně, jak moc tohle Esubu zlomilo. Jak moc ty tři prohry v řadě pro ně znamenají, protože my nejsme zvyklí na to, že, a řekl bych, že ani Esuba, krom teda nějakých screamů, že na takové jakoby stage nebo na nějaké prostě oficiální hře nejsou za stolik zvyklí prohrávat, protože tady nemají tak velkou konkurenci a najednou přijdou, dostanou dvě velké facky od velkých favoritů a potom už prostě nevypadají dobře ani proti týmu, proti který by měli porazit. Já bych řekl, že je to taky hodně udělaný tím, že právě prohráli tu první BO3, že samozřejmě kdyby tady hráli tu sérii hnedka proti Helixu, tak to třeba vypadá jinak, hráči jsou víc nahypovaní, protože v té první, úplně jejich první hře jsme mohli vidět, že hráli právě vyrovnanou sérii a najednou prostě vypadají strašně nerozhodně v těch hrách, vypadají, že se prostě bojí a že prostě už nejsou ve své kůži, že už to prostě hrajou takovým tím, ježiš, už prostě musíme něco nutně udělat, nebo to zase bude velký fail a je na ně asi velký pressure. A takže já bych řekl, že pokud se kluci dokážou nějak mindsetem resetnout a hrát jako v té první hře, tak bych řekl, že tu sérii můžou otočit. Ale pokud budou pokračovat v tom, jak to vypadá teď, tak si myslím, že to bude dalších 25 a 20 minut a pojedeme domů. Můžeme se věnovat draftu, už jsme totiž v druhé banovací fázi. Spousta junglerů byla zabanována, Talia byla zabanována, navíc tým PostFinance Helix odhalil hned obě dvě svoje stollinky. Pokud teda nebude Aatrox nebo Kiana v džungli. V první části draftu přichází první counterpick tým je Renekton pro Esubu, který je dobrý podle mě do obou dvou, do té Kiany rozhodně by to mohl být solidní matchup pro Nautila. Navíc s Elise je to docela killer dvojce. Level 3 divey all day, neskutečně silná. Mně se hodně líbí ta Elise pro Jakeyho, je to konečně ten hodně agresivní jungler, který tady může začít snowballovat tu hru. A konečně kluci, jak jsem říkal, ať se hlavně nebojí, ať nevypadnou z nějakého komfortu, ať prostě hrajou něco takového, a mně se to strašně líbí. OK, zatím to vypadá tak, že budou muset vyhrát za nějakých 25 až 30 minut, ale upřímně potom jsem dneska viděl a ani nechci, aby to Esuba tahla nějak do lejtu. Já chci, aby zahráli nějakou explozivní early mid game, a hlavně nevíc, ještě tam je Karthus, no, takže právě. Ať vyhrajou. Kartáč. Aatrox, všechno to vypadá dost silně, Esuba bude mít ale docela dost nástrojů, jak zničit tenhle ten tým hned v early game. Nasadím napikovaný těžce early game comp. To se mi líbí, ale nejvíc je ta Lucian Yumi, kterou tady hrál Vasquez s Piokem asi nejvíc. A pokud je něco, na čem bych se nebál, že a ještě k tomu Irelia. Jestli se něčeho já nebojím, tak jsou to těchhle pět hráčů na těch pěti šampionech, který hrajou. Sice nevím, jak je na tom úplně Jakey s Elise, protože jsem ho Elise zase tak často rád neviděl. Ale agresivní playstyle mu taky docela dost svědčil, hlavně s randomem, opět je tady velmi silná 2v2. A nevím, jestli Karthus je zrovna dobrý pikovat do takhle silného early game junglera. Co myslíš? Protože já si teď myslím, že myslím, absolutně že ne. Není a on stejně věděl, že tam je Zatáme ta Elise. Se yellowa, jestli je to dobrý. Ale yellow, dívej jo, ono můžeš být, když jsi one trick, tak umíš hrát ten matchup úplně do všeho. Já si tady nemyslím, že yellow ten matchup umí hrát do všeho, ale stejně to pikneš, jo. OK, let's go, 15 sekund. Takže ale máme jasné i ty matchupy, že Irelia bude na mid lane pro randoma a Renekton na top lane pro Vondra do Aatroxe. To bude ta jsou hodně. To AD solo linky. My máme Elise v jungli, takže nějaký ten AP damage tam přijde. I ta Yumi dává úplně nezanedbatelné množství poškození. Samozřejmě kryje ty záda, nebo respektive naopak to je, že ona kryje záda Lucianovi agresivnímu piku. Takže máme full run at you kompozici, která chce forcovat divey celý den, celou hru a zvítězit do nějaké té 30. minuty. Je to tak, prostě tohle je early game kompozice, tohle je ta Esuba, kterou víceméně, na kterou jsme zvyklejší, že hodně se spekulovalo, jestli Esubě spíš svědčí ten late game, jestli je to takový to lepší protahování. A bych řekl, že tady možná na stage za náma, jo? Protože málo který tým se dokáže adaptovat na to makro a podobně. Ale zase naopak si myslím, že zahraniční týmy, který dostávají prostě, třeba jsou tam hráči full-timeově a podobně, co mají mnohem lepší zázemí než zatím my tady u nás,
tak jsou lepší se adaptovat taky na to své makro. Tudíž já bych řekl, že když jedeš jako underdog někam, tak musíš hrát explozivní early game a nemůžeš to tahat do late game. A už tady říkám 3 hry předtím, takže já jsem se konečně dočkal. A hlavně je to ještě k tomu nejenom botlinka Lucian Yuumi, kterou umí hrát fakt skvěle, a Renekton pro Vondra, který mu zajistí tu lane prio, ale je to i relie pro randoma. A je to opět velký playmaking champion jako Yasuo a řekl bych, že pokud má Adam šanci za nějakýho čempa tady potahat, tak by to byla buď Qiyana, nebo Akali, nebo Irelia. A já si myslím, že jsem docela spokojený s tímhle draftem od Esuby. No tak je to jedna karta, na kterou Esuba vsází. Pokud se to nepodaří, tak v úzovkách jede domů, samozřejmě tu dnes je online, takže nikam nejede. Ale pokud se nepovede early game, tak je konec. A ani zítra nás nic nečeká. Pokud se early game povede, pokud se povede vyhrát tuhletu hru a ještě jednu další, tak se tady uvidíme ještě zítra v 19.00 a Bůh ví, možná ještě dál. To jsou scénáře, které nás čekají. Zbývá minuta do startu. Ale i přesto, kdyby Esuba chtěla vsadit na nějaký menší scaling, tak je to furt Lucian Yuumi, který, když Lucian jede ten crit build, tak docela dobře scaluje, hlavně s tou Yuuminou. Mm-hmm. Ale řekl bych, že stejně to není úplně to, na co chceš s touhle kompozicí vsadit. Ale stejně bych furt zkusil hrát nějak kolem té botside, furt je tam proti ním Nautilus, je tam Caitlyn, která bude chtít mít lane prioritu. No Caitlyn si myslím, že je jednoznačná odpověď na pěk basket linku. Teď nehledě na čempiony, že to je snaha prostě exploitnout tu slabinu, kterou Esuba potenciálně má. Je to tak a jak říkám, ty týmy se kolem té Esuba botlinky naučili hrát a je to strašná škoda, takže chci vidět, jak se dokáže Esuba právě adaptovat. Už je to dneska jejich čtvrtá hra, takže už je na čase, aby nám taky ukázali, proč jsou náš nejlepší český tým. Proč je Esuba nejlepší český tým? Poslední podpora z naší strany, kterou můžou hráči dostat, než se vrhneme na Summoner's Rift. Je to teď, anebo nikdy. Esuba je na ostří nože, Esuba je na hraně, za kterou může spadnout a být vyřazena z turnaje, anebo může vyhrát 2 zápasy po sobě a postoupit ještě do zítřejší BO3 série. Los opět vůči Esubě nebyl úplně milosrdný, ale pravda je, že proti PostFinance Helix Esuba nastupovala na začátku série jako favorit. To ale hráči úplně nezvládli podpořit tuto teorii. Teď tedy mají svěřenci Tomáše Kněžínka možnost se naposledy, možná naposledy ukázat. Já jsem zvědavý hlavně na tu Qiyanu, jak moc bude dominantní, protože, jak jsem říkal, už dostala v tomhle peči pár nerfů a taky to samozřejmě potřebovala, ten champion byl neskutečně broken. A takže jsem zvědavý, jak právě midlaner, který posmurfil totálně minulou hru se svojí Taliou, bude hrát právě proti randomové Irelii a jak budou hrát se svým junglerem, protože právě... nic, nenech se rušit. Já jenom tady koukám na možnosti, které nám live klient nabízí. Esuba proti PostFinance Helix nastupuje. Je to jejich poslední šance, pojďme jim tady ještě říct. Já se vím, že tohle hrál... Kam bude jejich první dive? Kam půjde první gang? Já doufám, že na mid. Jo? Nebo na top. Dobře, a nebo na bot, že? Ne, na mid. Podle mě půjde na mid. A já bych řekl, že to dává smysl. Protože Vango tady nebude mít zas tolik velkou podporu v podobě Karthuse. On ten Karthus nemá zas tak efektivní ganky oproti Elise. Mhm. On nemá. No nemá. No tak jo, no, když jo, Elise nevanshotne, tak on... Má spoustu jako poškození, že jo? Má strašně moc DPS, ale... tam rotuje ty kvěčka. Je to podle mě nejsilnější level, jeden z nejsilnějších level 1 hrdinů. Samozřejmě tím, když na něj skočíš, tak je to jasný, jo? Ale když zvládne kajtovat a trefovat spely, tak je to scary. Já si myslím, že Talera hodně bude záviset celá na Jakem. A taky, že jo, dostal svého agresivního junglera. Takže uvidíme, jak se tahle hra bude právě vyvíjet. A Jake začíná ve své topside a je okamžitě napingovaný. A je to tady zas a znovu. No, Greenfire začal na jejího blue buffu. A já zase nemám tušení, jestli o tom Esuba ví, aby se zase nestalo to, co tam v druhé hře předcházející série. Já se bojím, že jestli jejký půjde do botside, tak ztratí strašně moc a mluvíme ještě toho Grompa, takže jestli jejký půjde teď do botside, tak bych se bál. Jaký teď projde přes Vardu. No, to je špatný. Tady bude napingovaný.
a míří směrem na nepřátelský blue buff. Tam už běží random, aby podpořil Ikyho pohyb. Greenfire tomu to ale vyhovuje. On hraje v klidu okolo botside, což je teda divný vzhledem k tomu, jak se linky vyvíjí, ale Suba má prio na všech linkách, protože si tak prostě napikovali. No. Takže Greenfire jenom splitne jungly s Ikym, který byl spatřený, takže Pride by neměl v nejbližší době dostat dive. Ale Iky se o něho stejně popu. No, Wonder na to setupuje linku na dive. A tohle musí vědět. No ale co s tím udělá, protože hraje proti Renekton'ovi a Elise. Let's go! Let's dive him, tady padá stun, tu je tak, kdo tankuje Wondro, tady je trefený kokoon, Pride je prostě dead. S tímhletím už nic neudělá. First Blood a Repel na zrušení, to je tak, kde oba dva hráči jsou navíc very healthy, mají spoustu životů a můžou pokračovat dál. Prideově spalená vlna, všechno běží jako z učebnice League of Legends. No a přesně takhle jsme tu Esibu chtěli vidět, takhle jsme chtěli vidět Ikyho hnedka v té třetí, třetí minutě. On má TP a Iky pořád bude mít double buff. Ne, kecám. Myslím, že si veme on se naportí a pak ho dajme znova. On se naportil. Ne? Jako Wondro, jak se naportí. Jo, to jsem myslel. Just camp him. Camp him. No a tady double scuttle start pro Esibu. Ne teda pro Ikyho přímo, ale Esuba tady krásně reaguje s tím, že měli zapušovanou botlinku. Takže okamžitě šli na toho Scuttlera, zamezili Karthusovi víceméně velký přísun expu a goldu. A vlastně ten Karthus teďka sebere své vlky, může jít do báze, což taky určitě asi zvolí, protože ví, že v top side už toho moc mít nebude. Jako... No, Iky teďka na KFCčko a uvidím, kam zamíří dál, podle mě by mohl jít znovu na top lane. Já si taky myslím, nebo na mid lane, tam přichází nějaký Varda. Pingy. Tam random, no ale je na té mid lane. Myslím, že tohle bylo hodně ambiciozní a tady vyčistí jenom tu vizi. No ale random podívej se, tak má plnu nastavenou. Ale tady Greenfire pořád nešel recall, takže Iky je na tom určitě o hodně líp. Vangu je úplně doomed, on nemá teleport, on má ignite. Tady ztratí hrozně moc. No a tady... Tady Iky opravdu hraje kolem té své topside, je to zas a znovu, že OK, piknem ten největší komfort pro naši botlinku, ať prostě uhrajou tu linku a já to zkusím potáhat někde jinde a zatím to teda, dejme tomu, v tomhle zápase funguje. Wondro je hodně ahead nad svým soupeřem, takže random taky, když... Dělo by to ještě tak jeden, dva úspěšný děnky, buď přímo na ten top, nebo na ten mid a začít snowballovat přes dvě linky. A tady opět... A tady přichází drak od týmu Helix. No mezi tím, co na top lane byl Pride opět donucený do recallu a ztratí další poškození na turetě, ztratí další vlny minionů, tak tým Helix získává objektivy na spodní straně mapy. Vypoukovali tam botlane, o tady, ale Joshi má hodně málo životu, proto by si Pyok mohl naflashovat, a nakonec flash zachránil Wild Joshiho. Polo ještě se svým Ečkem nestratí svůj flash a tohle to bylo hodně close, to je mi až líto, kdyby tam Pyok podle mě flashnul nějakou malou chvíli dřív, tak by mohli získat ten kill, možná třeba i přes Ignite od Vaskeda. Tohle je velká škoda, Polo nestrácí svůj flash a mezi tím Pyok, ano, takže tohle by mohlo být nějaký menší okno pro Greenfire. Ale přeci jenom je to Karthus na pátém levelu. Ale co je zase pozitivní pro tým Helix, získávají Ocean Drakea, který jim pomůže, vzhledem tomu, že kolikrát třeba Renekton může využít těch kratších tradeů a Aatrox se může stáhnout a trochu se dohealovat díky tomu. Stejně na tom midu, Vango taky bude mít nějakou rezistenci po nějakém skirmish, po nějaký prostě potyčce s randomem. A to teď by se dalo říct o té botlince, protože třeba Caitlyn, když pořád pushuje, dává trepky, používá kvečka, tak ta mana jí taky ubývá celkem rychle a ten Ocean Drake si bude samozřejmě hodit. No to pro Caitlyninku je to samozřejmě jako dar z nebes. A hlavně to nemá enemy Lucian. A tady bude volit Pyok ten scalující build, už jenom podle toho BF swordu, že nejde pro ten botrk. No tak nějak se pojistit musí, protože tahle ta kompozice je fakt hra na jednu kartu ze strany týmu Esuba, která zatím řekněme vychází, jenom je potřeba to posouvat dál. No je to 800 goldů lead zatím a můžeme jenom doufat, že Jakey a
Tohle by mohl být. A tohle od Vondra, ten trade, jaký tady přichází, má svůj red buff, bude tam auto, atakovat flash nakonec od Pridea, instantně respektuje to, co dělá Elise. Tady měl Vondro svoje účko, všechny svoje spely, tohle by byl jasný kill. No a opět je to botlinka, která bere free play, ale tady a teleport přichází dozad, botlane, random přijde pomoci svým hráčům, tady je na flashování, Polo umírá, padá k zemi, random bere kill a random podle mě vezme i druhý, ještě dostane speed up od Vaskeda a je to double kill. Pro koho jiného než pro Adama? No a pokud něco mělo zahájit ten obrovský snowball a ten lead, tak to byl právě tenhle teleport od randoma. Hráč, který ho tady právě hypujeme celou sérii. Už právě jako ale Pride dostává dive. Kde jsme to už někde viděli? Tady je stun. Okamžitý follow-up od Kokunu. No a tohle to je mrtvej Aatrox. Ten se poroučil k zemi hodně rychle. Přes všechny damage, který dává Renekton společně s Elise a začíná to pomalu SUV vycházet. Najednou je to 3000 gold lead. Spousta plátů padá pro Renektona. Tady běží Greenfire, ale kámo, to nevím, jestli je dobrý. To nevím, jestli chceš i s tou Kianou, která má 66 creepu a Dirku, Jiki, ten by měl rychle zdrhat. Jiki tady používá svůj flash. Protože Vondro se rozhodl poušovat top lane. Ale 3000 gold, přes 3000 gold lead pro tým Esuba a tohle je ta Esuba, na kterou tady asi čekáme už čtvrtou. Tohle to bylo skvělý. Byl nádherný teleport. A velmi pěkný naflashování s účkem. Air flash, s tímhletím už nemohli těžko něco dělat a navíc zablokování toho dredgelineu, aby se Joshi nepřitáhnul na zeď, tak mu tam random naskočil k Včkem. Možná to byla trošku náhoda, co si budem. A Vasquez tady ještě přišel, dá mu ten speed na poslední basic attack a ten nakonec přichází. No a tady ta Irelia začíná být obrovský problém, 2-0 ahead Irelia. No tohle a na flashování, já to nevím, jestli Van Gogh chce fightit, ale vypadá to, že Vondro nemá svoje cooldowny. A tady ještě Requiem a nebude stačit, Vondro přežívá. No, tak tady byl Vondro hodně velký šťastlivec. Já nevím, jestli si stihl, jestli si zapínal nějakou. No, asi neměl fotku cooldowny, protože podle mě, kdyby měl cooldowny, tak to do něj úplně v pohodě otočí. Hinul by se za milion přes kvěčko a mohl ho tam zkusit ještě rozjet. A tady použije svůj teleport. A random zabíjí pod věží Karthuse. Ví, že nemá ulty, takže tady bude úplně v pořádku. Viděl Kianu na topu. C-tier midlaner, by the way. C-tier midlaner. Podle tier listu chytrého analytika z Twitteru, samozřejmě. A tak Van Gogh tam ani není, že? Oni se tam ani nedostali, takže. Jo. True that. No, ale ta 3-0 Irelia tady jako bude snowballit úplně neskutečně. No tak ještě aby ne. Let's go. Random zatím vypadá velice dobře v této hře. A minimálně ta psychická podpora, o které jsi mluvil na začátku, kdyby měli hráči SUB vyhrát tuhletu hru dominantně, tak jim to hrozně pomůže. No já si myslím, že pokud tady Esuba chytne nějaký ten, a to už mi teda přijde, že už ho chytla, takový ten hype, tak dokážou tady své oponenty docela dobře přijet. Je to ještě větší gold lead, než měl právě enemy team minulou hru, je to asi nějaký 4000 goldů v 10. minutě, což je strašně moc. Kolikrát můžeme vidět, že třeba tým jako G2 eSports díky menšímu... Go home, přichází Kiana na top lane opět. Tentokrát Vondro flashuje zpátky, zapíná svůj Dominus. Pride se ale rozhodl divovat. Zatím, co mu Van Gogh tankuje, věš, no, tohle to je zajímavý, protože Van Gogh umírá na turetu a umírá i Pride. Dobrá práce, zkuste to znovu. Tak jo, tak Vondro mi přijde v téhle sérii velmi nezavitelný, ale jak se ještě vrátil k tomu, právě jsme mohli vidět spoustu momentálně dominantních světových týmů, kteří takhle dokážou snowballovat hru, že třeba z menšího gold leadu ze začátku dokážou udělat tak obrovské, že už je to vlastně. No jenom je potřeba respektovat Nautila a jeho engage, ano, správně, flash je pryč. A tady už se bude velmi, velmi těžko hledat pro tým Helix nějaký comeback. Je to Ocean pro Esubu, což taky samozřejmě pomůže třeba Lušnovi, který je velmi, velmi založený marksman na maně a na tom, že točí své cooldowny. No on staví Essence River, ale jo, rozhodně mu to pomůže, Jiki přichází na botlane proto, aby pojistil získání first pick goldů. Pro Pioka s Vaskedem ze všech hráčů. Padanou first pick goldy, tady vidíte už pingy od Helixu, svapnutí botlinky na midlane, takže tahle ta věž je ponechaná Esubě, to budou další goldy, další extra zlaťáky do kapes Esubáků. Ale spousta plátů padá právě pro Esubu, můžeme vidět, random se nesmí nechat nabejtit. Tady ještě strefuje svůj stun a ještě to otáčí a získává 300 goldů pro sebe. Jestli padne shutdown nebo ještě zabije Greenfire, jeden basic attack chyběl.
jeden auto a tak nebo snad kvéčko nebo cokoliv, kdyby random trefil, tak má v situaci 1v4 double kill. No a tady velmi pěkně zahraný od Adama, bohužel teda Shutdown dostává se jeden z mála čempionů, který opravdu nechceš, aby se dostával na tej temé a tím je Kartus, ale řekl bych, že tohle je ještě no v pohodě. Herald. Toho Heralda by možná Esuba chtěla jít kontestit a je to tak. Helix, Wonder už to stahují zpátky, Ace in the Hole, použitá na Redemptora, nemyslím si, že tohle to by mělo něco změnit. Wonder má rady své účko, má... protože cítil přítomnost Nautila. A Wonder má svůj Spear of Shoji, měl svoji ultimátku, má o dva... No, to by rozhodně vyhrál to 1v1, ale to by úplně nemusela být 1v1, tam už čekal Wild Joshi na Blumě. Je to svůj kokon, ale musí odcházet zpátky, přece jenom Elise není úplně 1v3 čempion. Na rozdíl třeba od Kartuse, který tam na ně čekal v křoví, i Piok. Musí respektovat přítomnost tohoto hrdiny. Takže jenom počkej na další vlnu. A tady Jakey vyčistí vizi kolem toho Heralda. Tým, no začíná. Tady je super právě pro toho Heralda, získala tam to Prio. Jo, Piok. Tady se Piok nezapomene. Ale tohle myslím, bude společně s Vaskrem to klidně mohli vyzvat. Budou prešťovat ten mate, to vemou toho Heralda. Já si to myslím, já jim věřím, je to tak, jak říkáš, na pušování midlane a okamžití kolo stáhnutí na Rift z Heralda, kterého hráči získají právě včas. Tasku, na to, aby se mohli pomoci ke snowballu, navíc Wondro. Sám bere další věž, další globální goldy, další otevření mapy. Zbývá už jenom ta midlane, tam už Jakey použije Heralda, ta by měla taky padnout po načaržování. Suba Heralda doprovodí, vezme všechny creepy. Team Post Finance Helix, jakoby se jim teď trošku srazil hřebínek po tom, co jim Esuba bere úplně všechno spod jejich náruče. Mě zajímalo, jestli Jakey půjde právě rovnou pro toho Heralda, ještě stihne ty pláty za tu poslední půl minutu a bylo to opravdu tak, si brali tu midlane, otevřeli si tím celou mapu, vlastně mají všechny ty jedničky sebraný po celé mapě. Brutální goldy, na to, že je 14. minuta, tohleto stojí za to. A hezky se to sleduje. První větší úspěch českého týmu na mezinárodní stage. Když teda... To úplně ne, nepočítám ale... tu V4 a... Ale it's something. A Máru. Ale je to po dlouhé době, co můžeme vidět český tým nějak vyhrávat nějakou hru. Mimo naši scénu. A je to hezký. Já si myslím, že tady už švýcarský tým bude hodně těžko hledat comeback do tohohle zápasu. A myslím si, že už tady ani není tolik prostoru ho získat. Kartus, no. Jedině. Ale to by musel... Já nevím, co by se muselo stát. Kartus by musel... Random by musel dostat na sobě další shutdown, musel by zabít Wondra, musel by si dát nějaký triple kill. By tam Kiana našla nějakou ultinu, dali tam nějaký... Kombo Kiana s Aatroxem, když tam začnou dělat ty Aatrox věci a do toho zapne Kartus účko, tak to bude deadly, ale to si nemyslím, že se Suba takhle postaví na sebe, aby jim dala možnost tohleto provést, takže ano. Tohle to je hra Esuby. Hlavně můžeme vidět, že dotáhnout do vítězního konce. Hlavně můžeme vidět, že tam bude do minuty Mountain Drake, což znamená, že s momentální prioritou Esuby si ho veme a to znamená, že se jim otevře kolem té 20. minuty ten rychlej Baron, ten o něco rychlejší, lepší a celkově se jim ty objektivy budou brát mnohem lehčeji. Takže já bych řekl, že to je přímo perfektní drak, který momentálně mohl přijít. No a bude tam za půl minuty. Myslím, že si Jakey a celá Esuba nenechá ujít. Random hraje neskutečně dobře se svojí rally. Wondro 3 levely nad svým oponentem. No fakt se to hrozně hezky sleduje, teď jenom donutit Felix do nějakého facechecku, do nějakého nevýhodného fightu, donutíte do čehokoliv, aby Esuba mohla brát další objektivy, třeba tenhle Wondrův dive by mohl pomoci. Je trochu okamžitě flashuje do bezpečí, otázka jestli to bude stačit, tady už jdou 4 hráči. Kiana ulti nebyla úplně dobře trefená, Esuba hlavně musí najít volné pole působnosti na botside a i tenhle ten flash od Wondra by mohl pomoci. Wondro kupuje pořád hodně a hodně času, teď na něj padá Ignite, on už nemá svůj Dominus, nemá svůj flash, ale má další slice. A uteče pod věž. A neuteče, jak hned, jak jsem to řekl, tak jsem to asi zakřikl, tady aspoň padá ten Mountain Drake a snad i nějaká věž by tam mohla přijít pro Esubu.
Je to ten Shadown pro toho Karthusa, o kterém jsme tady mluvili, že je to jediný, kdo by ho nemusel dostat, ale je to drak a další věž. Já jsem to neměl věž. Říkat, kdybych to neřekl, tak ho netrefí. Ale je to spoustu resources, dvě věže, Mountain Drake, já bych řekl, že... Je to Worf, samozřejmě je to Worf. Tady je SUBA mega šťastná. Protože když získáš dvě věže, tak za jeden kill, když je to Shutdown z 2-0, tak jsi vyhrál. Já jenom nerad koukám, když SUBAci umírají. A jak teďka SUBA si počká na toho Barona, udělají si vizi kolem Barona Nashora a kolem 20. minuty si ho prostě vezmou. Nevidím jediný důvod to neudělat. Dokonce Piok je 30 CS ahead, Random je 40 CS ahead, nechci vidět ten top lane. Kolik má to Vondro? Řekl, že to nechceš gold. Vědět, no to se rozmysli. Ale protože je to až moc nechutný a nechci, aby Pride nechtěl hrát příští hru, že kdyby rozuměl česky, tak by to třeba mohl urazit. Jo, takhle, chápu. Ale kolik má Vondro goldů? Musíš ho vytotit pořádně. Nad svým oponentem. Ne, to je spíš jinak. O kolik goldů Pride prohrává? O kolik goldů Pride? O 4000 no. Skoro. No, to je dost. Díky. To je dost, 17. minutě. O 3000, ne o 4. Ne, skoro o 5000 prohrává. Tam ty je potřeba levy. Vidět věci tím správným úhlem pohledu. To je dneska moderní. 3300. No, takže skoro 5. Skoro 5. A je to 9000 gold lead pro SUBU v 18. minutě. No, to je skoro 15. To je skoro 15. No, jenom se nesmí nechat scalovat, že jo? Takže třeba pořádně zatlačit na bázi. Chápu, že 18. respektive 19. minuta a že bych chtěl asi hodně, ale je potřeba zatlačit na bázi, Vango. No hlavně ta 1-3-1 navíc randoma vnímá teleport, právě Vango ho nemá, takže ta 1-3-1. No, já si nemyslím, že tohle je fight, který by úplně nechceli brát. No nakonec jenom vyhnání zpátky do svojí vlastní báze. Esoba to možná rozpustí. Ještě dá jeden reset, nebo si jenom počká na wavy. Počká si na wavy. Tady Vondro neustále má pressure nad Pridem. Což je pochopitelný, vzhledem tomu, že Pride nemá ještě ani jeden hotový item. Vondro má dva. 10 000 goldů lead. Brutální rozdíl. A hlavně tyhle ty dva itemy. Jakože to jsou nejlepší dva itemy, co na čempa jako Renekton můžeš koupit. To je skvělý. Tady SUBA už dělá vizi v té topside a řekl, že tady se klidně můžou i pokusit vybejtit nějaký fight, ne-li rushnout toho Barona, vzhledem tomu, že mají toho Mountain Drake a přímo v té 20. minutě. Nebo pokračovat té 3-1-1 momentálně, protože mají na své straně 3 teleporty, zatímco právě Kiana ho nevolila. Toho Barona by to fakt chtělo, protože oni Irelia i Renekton jsou samozřejmě super dobrý na 1v1, jsou schopní i divnout svýho soupeře, ale jako na siegeování sakujou, takže hlavně potřeba vzít Barona. Máš tam trepky. No. Přichází pinge na dělání vize pro Helix u Barona. A bude jim to umožněno. Takže je možná trochu zdržení hry. Ale myslím si, že pokud se SUBA podaří do 5 minut toho Barona získat, tak už by se jim měli úplně v pohodě povést zápas ukončit. A může to být jedna menší chyba, jeden dobrý odchyt, jeden dobrý teamfight, který má samozřejmě SUBA momentálně lepší. Dvou itemovej Lucian proti Infinity Edge. Caitlyn smrkví, co to je? To je takovej ten item, ze kterého se staví Rapid. Máme taky dvou itemovou Irelii, dvou a půl itemovýho Vondra. Díky s penetračním buildem, který je schopný one-shotnout kohokoliv. Takže každý z hráčů SUBA je samozřejmě ahead, což se není čemu divit, protože máš 11 000 goldů. A odkycený Nautilus. Netrefený kokoon, ale já myslím, že Random už by tam měl házet svůj stun. Nakonec Wild Joshi byl omilostněn a bude mu darován ještě jeden život. Tady SUBA vyklíruje celou jungle, bavíme si tam tu vizi a řekl bych, že by se mohli klidně stáhnout tomu Baronu Nashorovi. Ale Polo se tady hodně zapomněla. No, tohle to taky trochu přehnal, to je další flash spálený. Piok, nakonec je to Vasket, který natankoval. Tohle to, jak to dopadne, nakonec shutdown na Pioka. Ovšem tady běží Random společně s Vondrem. Polo je mrtvý, padá k zemi, teď ve 2v4 se budou SUBAci pokračovat dál. No a taky, že Random s tím nemá vůbec žádný problém, přeskočil tam ještě Vasket.
na Wondera. Van Gogh je rád, že žije, ten se staženýma půlkama utíká pryč. No. A já myslím, že Baron Buff tady nebude ani potřeba na to, aby hráči ESO by získali inhibitor. No, tady z začátku ten teamfight vypadal docela dobře pro Team Helix. Vypadalo to, že našli právě Pioka a dostali tam z něho dokonce shutdown, hlavně díky farmě, ale potom se ukázalo ten obrovský lead, hlavně na těch sololanerech, jako je Irelia, která má o dva levely ahead, a na Renektonovi, který má, myslím, že taky o dva levely ahead. Aatrox teprve dostavil svůj první item a tady právě ty sololanery ještě s podporou Yumi dokázali tenhle teamfight úplně otočit. Random tam poklikal, zresetoval se snad třikrát nebo čtyřikrát. A tenhle teamfight hlavně díky svým sololinkám teda Esuba vyhrává. A je to konečně vidět, my víme, že Esuba má ty silnější sololanery než právě třeba botlane. A konečně je vidět proč, konečně je vidět, že se kolem toho hraje, že Esuba je na tom komfortu, dokážou tu early game vyhrát. Vemou si třetího draka. Bylo close. Dost. Ale já jsem to neviděl. Ty taky ne. Ti oznamuju, to není otázka. Pyok volí stopvočky jako svůj, dejme tomu, třetí item. Já se mu nedivím, on musí přežít, on je většinou ten target focus, on ví, že když tam přežije o nějakých pár sekund deal, nebo dokáže... A nebo to třeba vyzabíjí bez něj. No, tak on prostě jako ví, se to stalo minule. Právě, když dostane právě třeba jakoby nějaký focus, jo, a jeho tím toto. Je to dobrý nákup. A skrt krásně blokuje za svoji polovinu životu tu. Že, ale tak Random nemá žádný armor, takže by to asi taky trošku štíplo přece jenom, i když by mohl použít asi svoje W, ale tak to jsou detaily, to jsou niance, které Esuba teď nemusí úplně řešit. Je zajímá ten velký růžový červ. Tady ale Team Helix pingou ve čtyřech Vondra, to bude no, Baron. To bude Free Baron. Vondro ví moc dobře, co se chystá, Esuba ví moc dobře, jaký je teď jejich call vzít Barona Nashora, zatímco tady Vondra už nevyčejsou, takže Baron zdarma. Snad. Já myslím, že Vondro to ještě otočí, že oni vezmou Barona ještě na portí a zabijou to tam spolu. Tady už přichází Random se svým teleportem, nutí Pryda flashovat a to kvěčko, Yumi ho stejně trefí, to je tak skvělej čempion, já ho miluju. Random si tenhle ten kill rozhodně najde, přichází ultimátka ještě stou na Pryd, taky padá k zemi. Baron Nashor mezi tím umřel a tak Esuba musí jít pro to, co jim náleží. Já vím, že tu Yumi tak miluješ, Romane, ještě skvělejší na tom je, že mlč, právě Irelia... Mlč a dívej se, co se děje, protože Vondro teď skoro dostal odchycenu, ještě, že máme tu Yumi. Tady přichází Requiem, který nakonec nenajde svůj cíl, zatímco calling od Pioka vyhání všechny hráče post-finance Helix zpět ke svému Nexusu. Ten jim ještě zbývá, ale dřív či později bychom jim ho stejně měli vzít. Tady přijde ještě top lane inhibitor push. Samozřejmě tam wavka na midlane není, ale už tam jde ten velký minion, ten super minion, a řekl bych, že klidně se může tým Esuba pokusit. Jak pokusit o finish? Oni tu prostě finishnou, žádný pokusy se tady nehraje. Podívejme se na Vondra, který postupně umírá, to je shutdown, tak možná to byl přece jenom pokus, tak jak jsi říkal, tak už to prosím tě příště neříkej. Tady je Pio, který dostává dredge line, vypadá to, že taky padne k zemi, nakonec zapíná svoje stopočky, než by mu to úplně extra pomohlo, pokud to tady Random všechno nevyfajtí úplně sám, a odpověď zní nevyfajtí. Vašek se ještě stahuje na Jakeyho, ten musí utíkat zpátky do bezpečí, ještě dává repel, ale stejně tady umře, tak jako Vasket. Takže Ace, tak už prosím tě neříkej radši nic. A přichází čistý Ace právě pro Team Helix, což byl takový trošku overstake a intík, no, od Team Esuby, ale řekl bych, že za ty tři inhibitory to můžeš ty. Otevřím celé váze. No dobře, tak znovu. A je to najednou 4-killový kartus. Tak to by byl ten Baron. To by byl Feelay kartáč, ještě jednou podívejme se na replay, která tady Vondro se trošku zapomněl proti čtyřem hráčům, přece jenom není zas tak tanky, aby si tohle mohl dovolit, a tohle to bylo fakt blbý. Tady najednou asi Vondro s Piokem si řekli, pojďme to trochu protáhnout tu hru, Piok se nechává trefit kvěčkem od Nautila, Vondro tam dive 4 lidi pod dvouma turetama. A tak seriózně, tohle byla řetězec dvou chyb, jedna od Vondra, že se tam zapomněl, druhá od Pioka, že se nechal odchytit na dredge line za Lushina, což by se stávat fakt nemělo, zvlášť když má flash, nebo on ho možná tehdy neměl, já nevím, já jim to nemám za zlý, jenom prostě pojďme to udělat znovu a lépe, pojďme ukončit tenhle ten zápas a pustit se do třetí hry.
Kvůli tomu tady dneska večer my dva sedíme a i hráči sedí u svých obrazovek a hrajou. Hrajou ESL Eurocup. A naštěstí už to pro hráče může být taková uvolněnější chybka, je to furt 10 000 goldů lead, otevřená celá báze, tady vyhraješ jakýkoliv teamfight, tady vlastně ani nemusíš vyhrávat teamfight, tady stačí natlačit všech těch 6 velkých minionů do té báze, ono se to natlačit se Epiok snaží, tady ještě trefení koku na supporta. Okamžitě použitá Yomi ultimátka, všechny spely hráče Esuby používají pouze proto, aby vytlačili tyhle ty hráče od Nexusu, tohleto je možná poslední teamfight, začíná smrtí Piokano, ale k tomu má co říct Random, který tam mlátí úplně všechny svícary v jejich bázi, ještě dostává docela hodně poškození, ale už je to jenom nahý Nexus, už to kluci jenom domlačte. Tady je trefený stun, no a tohleto už by měla být game, tady jsou super minioni úplně všude, Random, se kterým si nikdo v téhleté hře nemůže zahrávat, mě by zajímalo, jaký má skore, 9-2-3. A 3 dostavené itemy, je to Ace, zbývá poslední hráč ze strany týmu Esuba, ještě jim dává trošku BM. To je potřeba, Esuba teda vyrovnává tuhletu sérii a my jdeme do třetí hry a já doufám, že to bude ještě o něco málo lepší, než to bylo teď, protože na konci jsme zažili možná trochu psychický výkyvy i my dva. Je to možný, ale jak jsem říkal, bylo to furt 10 000 goldů lead, ty jsi otevřel celou bázi, dejme tomu OK, jednou trochu int, než kdyby měli aplí všechny tři inhibitory, tak se může bavit o tom, že to byla větší chyba, že tam pobrali nějaký shutdowny, ale vzhledem tomu, že ty zničíš celou bázi, tak už to potom nebylo zase tak těžký. Tady Esuba udělala to, co jsme chtěli vidět, Jakeyho na agresivním junglerovi, okamžitě divuje top lane. Několikrát úplně vyřadili Aatroxe ze hry. Mm-hmm. Random neskutečný teleport, který jim vlastně z začátku vyhrál celou hru a Random díky němu strašně dokázal vysnowballovat. Získal tam ten double kill a díky tomu potom dokázal outplaynout Karthuse na midu, získal tam další solo kill a najednou byl o item a půl ahead, takže ty jeho teamfighty s tou Irelí a s těma jeho resetama, jak skvěle jí zahrál, vypadaly úplně precizně a musím kluky se sobě pochválit za to, že se konečně vzali k srdci to, co tady říkáme celou dobu. Hrajte takhle, netahejte ty hry zbytečně dlouho, vy máte strašně dobrý solo lanery, máte dobrýho agresivního junglera a botlinku, kterou když normálně napikujete na jejich komfort, tak vám to nenaintí a v těch teamfightech udělají to, co po nich chcete. Třeba Vasket je úplně úžasná Yumi, že jo? A super, díky za tohleto. Necháme to být. Esuba srovnala stav série, půjdeme tady do třetí hry, která rozhodne i o tom, jestli se bude hrát a jestli my budeme vysílat. Zítra pojďme s námi tedy fandit do modrého tábora v další hře, která začne za malou chvíli.